Už jako malý kluk jsem po něm toužil. Ikona. Legenda. Vyrobený pro svobodu, nekonečné cesty, sílu, adrenalin a rebelii. Nic je neudrží zpět. A vždy, když jste si mysleli, že víte, kam jedou, oni udělali něco nečekaného. Něco, co nás všechny posune dopředu. Protože budoucnost patří těm, kdo věří svým krásným snům. Teslička CZ